Byla jednou jedna zeměpisářka, kterou už začala být stereotypní život ve škole za učitelskou katedrou. Jednoho dne se tedy rozhodla, že by ráda viděla celý svět a jelikož nikdy neletěla letadlem, koupila si první letenky a vyrazila. Tradiční velkánské veselici se jí zastesklo po energii moderní hudby. Nedávno zaslechla, že je aktuálně trendy K-pop a tak se vydala na druhou půlku světa do Jižní Koreje. Hektický pobyt v Koreji je tak vyčerpal, že dostala chuť na klidné posazení u pivka a rovnou si poslechla i poctivou německou dechovku. S blížícím se příchodem noci se ale hudební repertoár trochu změnil a ukázalo se, že i odměření Němci se umí pořádně odvázat. Koncert Rammsteinu na Mošpitu tak vyřídil, že se rozhodla navštívit nějakou klidnou destinaci, kde se trochu zrelaxuje. Jejím velkým přáním bylo vždy spatřit západ slunce nad pouští a projet se na velbloudech. Vydala se tedy za dalším dobrodružstvím, tentokrát na střední východ. Po horkých arabských dnech bylo třeba se trochu schladit. Následující cesta tedy nemohla vést nikam jinam, než do prazivého Ruska.
lákalo navštívit další kontinent a ochutnat pravý americký hamburger. Kávové plantáže ji nelákaly a volba tedy padla po dlouhém přemýšlení na Brazílii. Zrovna když se procházela na pláži Copacabana s koktejlem v ruce, strhl ji sebou dav roztančených Brazilců. Brzy pochopila, že se právě stala součástí nejslavnějšího karnevalu na světě. Přesunula do Číny, aby tam mohla oslavit čínský nový rok a zažít jejich dechberoucí dračí průvod. Tomu se říká přivítání nového roku ve velkém stylu.
naše zcestovalá zeměpisářka se začala cítit osamělá. Postezla si po hodině, svých studentech, obědech ve školní jídelně. A samozřejmě jí chyběla i naše kultura. Řekla si, že už toho viděla dost a vydala se zpět do naší krásné země, do Čech. Přes Čínu,